aby to zase takto nejako nevyzeralo. Dobre? Raz, dva, šup. Hej, čo najrýchlejšie. Čo najlepšie. Poď. Ešte viac, telom. Tak. To vynikajúce. Tak, ešte. Skús to rýchlejšie spraviť. To je ono. Dobre, chalani, opäť troška zrýchlim tú frekvenciu tých nôh, hej. Už to bude len jeden vonkajší dotyk. Idem. Hop. Už teraz skúsim. Toto druhé, teraz aj hlavu, sem tam hore. Hej, nie len na loptu, troška zdvihnem, pozriem. Hej. Hop. Čo najrýchlejšia kľúčka. Hej, a to po výraze. Dobre? Uprav, poď. Iba na jeden. Hej, daj do toho telo. Výborne, poď. Už je to lepšie. Poď, to je ono. Tak, ešte viac. Výborne. Ešte. Koniec. My už máme dobré. Koniec? Napijem, zapíšem, sejdeme se tady, jo? Napijem, zapíšem, občerstvíme. Čo ja neviem písať už teraz. Roztasené ruky. Čo si taký zadýchaný? Dávam si do tela. Kondične? Hovorili sme, dostanem väčší režim. Ja chcem 3 rezne. Pizzu a cheesecake. Musíš mať nabehaných 10 km. Pámuš. To dnes fakt na začiatku kervera ti museli hodiny. Aby si vedel potom nabehať. To je tak troška taký... No najviac nabeha, tento bude mať lacnejšie. Chalani musia v jednom priestore spraviť dvakrát, zastúpiť. Si postavili brány a nisto. Zase, medzi tými štvorkami. Ako? Postavili sme si brány a nisto. To už je koniec? To už je veľa hodín? Čo si ešte ideme teraz? Ešte má jedno. Pozri tu, 30-50. tento priestor pozri. 50-30. Kolik je? 11, 22? To už musíme ísť. To je najhoršie. Na rýchlosť to má vlastne jedno za tieto brány. Nepustí, to je zakázané. To treba trénovať. Kerver to dobre učí. Potom je nebezpečný tam. Vieš. Manželka neuverí. To som nenatáčal. Už 40 plus. Tak. Povídej ty, jak se ti to líbilo, jestli to splnilo tvoje očekávání, jestli se tam cítil dobře, jestli si stihl všechno, co si měl, nebo... Priznám sa, že pri týchto ballmastery cvičeniach alebo zahriatiach ja venujem tomu, alebo neviem, či je to dobré, či nie, ale je to zabere veľa času. Im to naučím to, aby to bolo vždy, tak 2 kľúčky dávam maximálne, ktoré teda riešime, alebo tie pohyby. A priznám sa, že keď to s nejakými takýmito cvičeniami, že ako ešte to sme tak zvykli robiť, že robí nejaké to cvičenie, spraví 10 krát, ale keď to chcem všetko takto nejako také zaujímavejšie, tak mi to zabere niekedy aj 20 minút. Aj teraz už mám taký pocit, že neviem, či ste mali dosť, či nie, ešte som chcel niečo iné, ale... Už sme začali. Tak, no. Takže toto mi taký ako... Vieš čo, to je to, čo som sa potýkal, s koľkatými to robíš? Koľko hráčov máš, s ktorými to robíš? 12 zatiaľ. No, asi
tam bude ten problém, že kým sa obstriedajú všetci a každého skontroluješ a prejdeš, Hej. tam ten čas stratíš. Toto Ja je, mám že tiež keď to chce 6 mať takto, že každého si, ináč to je lepšie cvičenie tak ako kto tu mal úplne. To bolo super, to zdalo, že viac nebolo tých dotykov, ale nevedel som si to tak odkontrolovať. Toto mi viac zabere, nemajú toľko dotykov, ale zase viem to tak cieľene. Vždy mi to tak veľkú časť tej tréningovej jednotky zabere, keď čo asi takto ako úplne rozkrájať tú nejakú kľúčku, kým to tie deti naučím a pozerám. Na čo? Tak keď je to už tým súťažím, že už musia niekde oné zabehnúť, A alebo když tak to nejsou ty soutěže a je to tohleto, že stojí a vlastně kroutějí se kolem míče nějak Ktorý rozfázovaně? ako? To... Hej, sú tam, ktorí to vidí, že aj tie domáce úlohy, čo im dávam, tak už to vidí, že tí už sa tak tešia. Ale tí, ktorí to nejde, tak niekde si nárokom zakopne loptu a to nemusela, vidím to. Hej, až... Dobré, tak jo, a co trenéři? Mají k tomu něco? Chceli by něco říct? Líbilo se jim, nelíbilo? Něco by změnili, něco by Mne sa udělali? to páčilo. A čo? Myslím, že to bolo dobre a myslím, že aj keď investuješ 20 minút do toho, tak určite sa niekde posunú, lebo osvoja si aspoň tie začiatky. A preto sa potom snažím, Ale lebo... máš to rozdelené, ako keď sme hovorili, že boli bez tlaku úplne, každý vo svojom priestore, bez obmedzenia a potom teda už si ich obmedzil niečím, že tí druhí za nimi musia ísť, keď už sú na tej čiare, takže už boli tlačení aj. Tam som ešte zabudol povedať, vlastne ešte zvyknem im to vraveť, že keď takto bežia, že aby pozeral napravo, aby išli v tej jednej línii, lebo v tom zápase to I môže, s že... tím si jde hrát, jasně. Ale myslím si, že takto to ja robím asi u nás. Takto to vyzerá ten môj tréning, takže... Mhm. Tak, ještě někdo měl něco? Ja chcem tiež tomu, že No, vlastne tam tiež závisí, že ako veľa tomu je ten tréner potrebný na tie detaily venovať, že na akej úrovni sú. Tak je to fakt, že tá kľúčka, že ešte im robí problémy, tak ja by som asi tiež osobne tak viacej tomu času venoval a tým detailom a možno, že tých opakovaní by nebolo na začiatku toľko veľa, aj ako sa hovorí, že naučí sa s chybami, ktorých si nevšimnem možno v nejakom zhluku, tak aj toto asi do úvahy, že už keď to robia možno 50. tréningovú jednotku a že už to majú celkom ten automat, tak možno iba na tých detailoch, že už stačí potom aj taká väčšia intenzita, hej, možno takto, že v prúde idú. takže už to není statický, ale už je na do čápu. mikrocyklus jeden. Celý. A ja akurát ešte k tomu, že vlastne tú ukážku možno pri tých malých deťoch, vlastne keď ukazujú proti a on ukáže po pravej strane, tak ukážem naopak, na ľavú. Čiže vlastne keď mi stoja za chrbtom, tak mal by som sa aj ja ukázať takto vlastne za chrbtom, že ukážem, ideme doľava, hej, a potom doprava. Lebo oni vlastne potom aj niektoré tie pohyby, keď budú aj zložitejšie, Hej, toto je správne, ja som na to zabudol. Zvyknem to aj doma, možno že sa to aj robíš, otáčam, len hej. tu si sa hej, s nami nie. Áno, hej, toto bolo Hej. dobré, hej, lebo to veľa detí potom tak... Naopak, Niekedy no, si keď potom- hlavne sú tie zložitejšie No. kľúčky, že dačo ešte so zaštapknutím, druhá strana taká, tak potom vlastne už sú dopletení, že ako vlastne mali. Takže zase, aby toho nebylo hodně, jo, abyste nebyli zblázněni tím. A ako eliminovať hráčov, ktorí to robia takto zistetovno? Jak to eliminovat? Tak to je nám odpoví. Tréner. Ako eliminovať? No, Tak, když že někdo budeš dělá mať- Lebo tohle. vieš čo, zvyknem a ja sledovať, Hej. že niekto to robí, normálne, že má ťažisko dole, že tú loptu má pod sebou Hej. a niekto aj keď to má pod sebou tú loptu a má zohnuté nohy, tak robí si zistetovno. Skúsim z tých pokrčených a toto. Hej, aby spravili do strany. Skúsim to aj tak, že budú mať... Hele, a zkus to udělat teď proti mně, tady někde přede mnou, trošku jakoby jdi do pohybu a přede mnou to zkus udělat tu kličku. Aha. Víš, jak to teď dělal? Když bych tě zastavil těsně předtím, než to dělal, tak jsi byl takhle. Takhle jsi byl. Áno. A když jsi stál předtím, tak jsi byl takhle. Hej. Takže ty musíš dělat tohle sem. A to tě nutí udělat jenom tohle. A když jsi sem, tak sem ten výpad musíš udělat na tu stranu. To byla jedna z věcí, kterou ty tady dělal a já ji teda považuji jako za to, že trénuješ něco a vlastně to ani netrénuješ, protože z tohohle toho tu kličku ve finále v utkání neděláš. Ty tu kličku děláš z toho, že si balon navádíš a vlastně tomu soupeři ukazuješ, hele, já si ten balon dám tamhle a teď ho obkroužíš, ramena ti tam spadnou a koukni, kam si se vlastně do čeho si se teď dostal. Takováhle bude reálná situace. A my tady trénujeme tohle. A vlastně trénuješ to 7letý děti, 8letý a v podstatě bych řekl spíš, že jakoby se jí v té chvíli vytváří špatný návyk těm hráčům.
Takže já, kdybych tohle chtěl dělat v tom vrasi, tak jednoznačně třeba chviličku na pravou nohu, to znamená pravá noha jako kdyby v utkání vedla míč, a zase to těm hráčům můžu ukázat. Koukni, pravá noha by vedla míč, byl by tam soupeř, lamačka na jednu stranu přešlápnutí a malíček si dává rychle na druhou stranu. A vlastně všechno vychází z toho, že já ti naznačuju, že já ten balon si tam dám. To znamená, je to, že já ti naznačuju, ale nedám jenom ho přešlápnout. Takže takhle to ty hráči klidně i můžou vidět. A začíná to z tohohle toho, ne z tohohle toho. Tady zbytečně musím dělat něco a v tom ani nemám stabilitu a vlastně ani už jsem ani tohle to neudělá. A i když jsem někdo udělá tohle, tak koukni, jak to vypadá, jo? Už to není ono. To musí být rychlý s tím ramenem a teď druhá noha. Jenom tohle to mohli trénovat. Ještě jednu věc řeknu, ten Kerver vám dává spoustu jako možností organizace. Tohle je velice striktní organizace, každý má svůj prostor, hráče tu máš seřazený. Pak může být jiná organizace, takovou, kterou jsem včera třeba ukazoval já. Hráče k sobě, ukážeš jim to, každý to 5krát udělejte, přijďte ke mně nazpátek. Za těch 5 jsem pár hráčů viděl, přišli nazpátek, teď jim řeknu nějaké chyby, co tam byly, jdi to udělat znova 5krát. Přijdou znova nazpátek, zase jim řeknu další chybu třeba, která tam byla, necháme to znova udělat 5krát, tady toho vidím, toho opravím, tady do toho pochválím, tomuhle zase se tady sejdou, to je zase trošku jiná organizace. Jenom chci upozornit pozor na to, co ty hráče bude bavit. Prvořadý je, že to musí bavit. Jako, jestli tady budou stát, vy si řeknete, máme super postavený, super seřazený, já všechno vidím, ale oni to dělají na půl plynu. Někdo se nesnaží, někdo se nesoustředí. Možná, že kdybyste jim dali tamhle tu organizaci, v tom by je to možná bavilo víc. To je prostě rozdíl těch věkových kategorií. Někoho tohle bude bavit v této organizaci, pojede naplno, já bych řekl spíš starší hráče, ty malí to moc bavit nebude. A možná třeba chvilku, 5 minut, ale ty starý byl skoro 15 minut na ty 2 kličky. S Pavlem říkáme, hele, my nemůžeme všechno nemůžeme stihnout naučit za jeden trénink. Takže já bych možná volil jenom 1 kličku na 5 minut a pak už bych šel do nějakého pohybu. Byť by to ještě nebylo úplně perfektně zvládlý, tak bych stejně šel do pohybu, protože najednou v tom pohybu vy jste začali dělat správně ty pohyby. Ty to vedeš tou nohou a najednou tam uděláš tohle. A vedeš druhou nohou a krásně, a neděláš to, že bys to měl mezi nohama a teď bys tam dělal tohle. Takže najednou paradoxně v tom pohybu děláš správný návyk, ale ty se předtím 5 minut učíš něco, co vlastně správně ani není, že jo? Takže jenom nad tím přemýšlet, co je správně. Že já říkám jenom u tohohle cvičení, takhle by měli začínat tohle to nutí udělat výpad s tou nohou i s ramenama sem a vzít si balon sem. A už jenom, jo, je to detail, ale koukni, co ono vlastně, jak ono to vypadalo, že jo? A tohle to vlastně není jako co jsme chtěli dostat do těch hráčů. Takže já bych byl opatrný s tou organizací. Já mám rád, já třeba to rád mixuju. Já chviličku mám takovou tu volnější, kde si to zkouší a pak jdu třeba sem na těch 5 minut a pak se znovu vrátím třeba tam k té organizaci a pak už jdeme třeba na nějaký jiný cvičení. Někdo by chtěl být tady 15 minut. Já říkám, není to problém, ale musí si být jistý, že ty hráči to tady do toho dávají maximum. Že jim nevadí ta organizace, že jim nevadí stát na místě a zkoušet to na místě, protože některým dětem to vadit bude a nebudou se snažit. A když se někdo nesnaží a nedělá to naplno, pak tě možná ani neposlouchá a pak se vlastně vůbec učí se vlastně na 40% nebo na 10%. Neučí se na těch 100. Nedává do toho všechno, tu svoji aktivitu, tu pozornost, tu snahu, to úsilí. Takže pozor na tohleto s tímhletím. Ty máš docela dobrý, bych řekl, jakoby pohybový fond. Ty docela jako umíš věci ukazovat. Nebál bych se, nebo jenom poradím, ukazovat to jakoby ještě víc do detailu. To znamená, dát si tu práci, ty hráči si sem sezvat a teď jim tohleto ukázat do detailu. Koukni, jak to vypadá na tom hřišti. Byl by to obránce, já mu tam naznačuju a teď mu dávám balon na druhou stranu, ukážu to pomalu, pak bych to ukázal rychle, jak by to vypadalo. A proto my se teď budeme třeba učit tohleto. Stojím za míčem a jenom udělej ten výpad. A další otázka, tohle jsou ty různé organizace a Kerver má taky různé metody nácviku. Některou věc prostě rozfázujeme, rozkouskujeme ji a učíme se po jednotlivých kouskách, něco učíme dohromady. Zase je to na hráčích, možná Kerver říká, tohle je náročné, takže my se naučíme přešlápnutí, učíme se jenom přešlápnutí, pak se k tomu budeme učit, že přešlápnutí s přiložením třeba špičky, pak se budeme učit, že už je to přešlápnutí, přiložení a už si dávám balon na druhou stranu. Je otázka. Zkusit, já mám vždycky jednoznačně nejlepší, co je, naučit všechno v kuse. Prostě naučit to jako celek. Takže jestliže hráčům prostě zkusím možná na začátku ukázat, jak to vypadá celý, a když to budou umět, tak proč se zdržovat nějakým rozfázováváním. Až v té chvíli, kdy jim to prostě nejde, tak pak se teprve hledá. Jenom to říkám proto, aby jsme jako si neříkali, jo, Kerver má fáze a fáze se musí dělat. Fáze, já bych je nejradši nechtěl dělat vůbec, jako kdyby prostě hráči uměli všechno v kuse, tak je to naučím v kuse. To je ta nejlepší metoda, naučit to v komplexu, nesekat to, protože to dělá problémy, ale něco je prostě tak náročného, že se to občas zkouší po těch částech, ale zase princip je takový, že co nejrychleji to dá do sebe a mít to jako komplex.
Takže pozor na to, jako co zkoušíte. Možná bych někdy hráče zkusil nechat, ať si to zkusí jako komplex, než jít do toho, že z fleku hned jdeme něco jako rozfázovaně. Radši jim to dát jako komplex, jak jim to jde, když jim to jde,